přátelé, dobrý večer, já vás vítám na dalším z původně již plánovaných a vlastně odložených koncertů cyklu Umění cesta do duše. Já mám velkou radost toho, že se dneska může konat a že se může konat s tak skvělou pianistou a zase v příjemné atmosféře vás všech a za hezkého ještě počasí. Jako vždycky se snažíme několika oslíby bůzky pospojovat ten program a propojit se současností. Abych na to nezapomněl, řeknu to hned na začátku. Tři osobnosti tohoto večera spojuje jeden společný jmenovatel. A to Veroniku Bémovou, Sergeje Prokofieva a Ferruccio Busoniho. Ti tři jsou totiž všichni laureáti ceny Antona soutěže Antona Rubinsteina. Busoni dostal tu cenu v roce 1890, Sergej Prokofiev v roce 1914 a Veronika Bémová v té soutěži získala druhou cenu v roce 2012. Čili jsou to tři laureáti téže ceny napříč svorníkem, napříč vlastně celého století nebo dvou století, a to je ten oslí můstek, který propojuje dnešní večer. Než si řekneme pár slov úvodem, tak jsem se chtěl zeptat, protože tady jsou z událostí v kultuře Česká televize, že je proti tomu, kdyby se náhodou při záběru do publika odsunul záběru. Mám se zeptat, jestli to někomu vadí. Ne. Kolegové z televize říkali, že když se přihlásí 1, 2, 3, takže si ho zapamatujou a vymažou, ale kdyby vás bylo 50, takže se záběr do publika nesmí uskutečnit. Dobře. Tak to je první bod. A druhý je Johann Sebastian Bach. Bach už je tak vzdáleným autorem a celé to baroko máme zasklené někde téměř ve středověku, což je nespravedlivé do určité míry, že stojí za to si ho přiblížit, nazumovat a zličtit a zesoučasnit. A to je pohled, který je naprosto neuvěřitelný, protože Bach byl pravý opak toho, jak si ho pamatujeme jako žáci z hudební školy, který pohlíželi na pána s parukou, který visel na obraze na zdi. Bach byl rebel, Bach byl možná konfliktní a rozhodně nebyl úplně podrobivým poddaným svých zaměstnavatelů, což se ukázalo hned v počátcích jeho kariéry. Johann Sebastian Bach se narodil do hudebnické rodiny s mnoha dětmi a měl tu smůlu, že když mu bylo 9, tak zemřela maminka, když mu bylo 10, zemřel tatínek a on vlastně osiřel, ale v té rodině byly vztahy takové, že jeho bratr, starší bratr Christoph, Johann Christoph se o něj staral a zajistil mu středoškolské vzdělání v oblasti humanitních věd a teologie a také hudební vzdělání. Bach pak jako velmi talentovaný houslista a varhaník nastoupil v 18 letech už v Arnstadtu do nového kostela, Neue Kirche, kde byl jako varhaník a do kapely jako houslista. A co ovšem osud nechtěl, on toužil stát se žákem Buxtehudeho, slavného německo-dánského varhaníka hudebního skladatele, za kterým uskutečnil pouť 320 km vzdálenou pěšky a vzal si na to 3 týdenní dovolenou u panovníka. Ovšem, bohužel, neměl povolení zůstat tam déle, a protože tam zůstal déle, místo 3 neděl si to protáhl na 3 měsíce, tak se dokonce dostal do vězení za nekázeň ve službě. Čili Bach byl ve vězení. Jako mladší předtím v Arnstadtu zase si byl potrestán za to, že si na kůr přitáhl neznámou slečnu a nikdo neviděl, kdo to je. Údajně to byla jeho budoucí manželka, ale toho neomlouvalo. A také bohužel měl spory s konzistoří v tom smyslu, že jeho hudba se zdála být příliš živá a atraktivní pro publikum, takže odváděla od původního tedy rituálního smyslu myší, takže tam chodili spíš poslouchat hudbu, která je rozptylovala, odváděla od soustředění se na religii. Takže Bach Anstatt opustil, šel do Ketenu a nejdřív tedy do Výmaru. Ve Výmaru udělal opět trapas, protože po letech
pěkné služby, pěkného platu. Wilhelm Ernst, výmarský kníže, byl jeho velkým příznivcem. Tak Bach provedl několik fopa, jedna, že podal přihlášku na kapelníka do hale a nikomu to neřekl. Pak to ovšem nepřijal, protože se mu zdálo, že mu nabízejí málo, ale tři roky na to, 1717, požádal o místo v Ketenu, které dostal, a protože se nezeptal panovníka, tak právě se dostal do vězení. Čili to jsou všechno hříchy, které měl jako konflikty se svými zaměstnavateli, tuž konzistoří, tak se svými panovníky jako zaměstnavateli. V roce 1707 se oženil za Barbaru, Marii Barbaru, to byla jeho první manželka. On měl se dvěma manželkami dohromady 20 dětí. S tou Marii Barbarou 7 a s Anou Magdalenou, pro kterou napsal tu známou knížečku pro Anu Magdalenu Bachovou, dalších 13. A ta Marie Barbara v době, kdy byl Bach v Karlových Varech, což je zase asociace na Čechy, na zájezdu se svým zaměstnavatelem, kterého doprovázel jako kapelník, tak náhle zemřela. A zastihlo ve chvíli, kdy dokončoval svoji partitu pro solové housle D moll, která má 5 částí, Alman, Curran, Sarban, Žik a Čakonu. A zřejmě ta Čakona byla, tvrdí někteří, ovlivněna tou osudovou ranou, protože měli spolu spoustu dětí, ta smrt nebyla očekávaná, ona zemřela po krátké nemoci a byla to pro Bacha tragédie. A tahle ta Čakona nesmírně proslavila celou tu partitu pro solové housle, takže Brahms ve svém dopise Kláře Schumannové píše v roce 1877. Je to neuvěřitelné, jak ten člověk mohl do skladby pro tak malý nástroj, jako jsou housle, do 15 minut vtěsnat celý vesmír. Tam je úplně všechno a Brahms doslova píše, kdybych já si představil, že bych tuhle skladbu napsal a že se mi zrojila v hlavě, tak bych se z toho zbláznil. To doslova cituju z toho dopisu Kláře Schumannovi. A tahle ta Čakona zaujala spoustu dalších skladatelů, kteří ji všelijak transformovali pro jiné nástroje a vlastně se nesmírně spopularizovala. A vy dneska uslyšíte pro klavír zpracovanou právě tím Ferruccio Busoni. Ferruccio, co by to bylo za Itala, kdyby se jmenoval jenom Ferruccio? On se jmenoval Dante Michelangelo Benvenuto Ferruccio Busoni a byl to slavný pianista, narozen 1866, pianista velkého formátu a skladatel taky a velký milovník Bacha a znalec, takže dneska všichni možní kritici, kteří jsou bachovští obdivovatelé a puristé, uznávají, že Busoniho transkripce jsou jedny z nejlepších, protože jsou s hlubokým porozuměním pro Bacha a že Bach, kdyby žil, tak by se nezlobil, že mu to Busoni všechno ukradl a zpracoval to pro klavír. Čili vy tu Čakonu z té partity pro solové housle uslyšíte pro solový klavír. Pokud jste tady byli na minulém koncertě, tak jste ji slyšeli pro housle v podání Ivana Ženatého s doprovodem klavíru s Mirkem Sekerou. Těmhle těm skladbám Bachovým, které se tak proslavily, že procestovali vlastně celé hudební dějiny, se říká hyphenated Bach, pomlčkovaný Bach. To je Bach pomlčka Busoni. Jenže on je Bach pomlčka Mozart, on je Bach pomlčka Mendelssohn, on je Bach pomlčka Brahms. Tuhle tu Čakonu napsal pro piano taky Johannes Brahms, nejenom Busoni. Tausi psal Bacha. Málo se ví, že ti skladatelé si s tím nedělali žádný problém s nějakými autorskými právy a podobně. Prostě, když se něco líbilo, tak to vzali a napsali to po svém. Mozart přepsal skoro celý Bachův temperovaný klavír pro smyčcový kvartet, což se málo ví a málo se to hraje. Prostě oni si toho ducha, to společné fluidum, které lítalo ve vzduchu, tak z něj všichni nasávali, všichni si ho vzájemně vypůjčovali, nikdo se nezlobil a dělali, co umí. Takže dneska první skladba, kterou uslyšíte, bude Busonin zpracovaná Čakona D moll z té partity pro solové housle Johanna Sebastiana Bacha. Druhou skladbu, kterou uslyšíte, je sonáta číslo 7 pro klavír Sergeje Prokofieva. Sergej Prokofiev sdílel osud mnoha velikánů Ruska. My jsme tady mluvili už podrobně několikrát o Šostakovičovi. To jsou paralelní osudy. Prokofiev se narodil 1891.
shodou okolností v dnešní Doněcké oblasti, jestli vám to něco říká, v malé vesnici, v rodině agronoma a maminky, která pocházela ze šlechtického rodu Šeremetěvů, a tam mladého Sergeje už od dětství vedla k pianu, hrála mu Chopina, Beethovena, čili on už v pěti začal skládat. První operu začal skládat v 9 letech, byl to zázračné dítě, od 7 byl šachovým mistrem, později velmistrem, celý život se šachama živil. Byl skvělým pianistou, o čem svědčí vítězství právě v té soutěži Antona Rubinsteina 1914. A sdílel osud všech ruských velikánů, to znamená, pohyboval se na hraně mezi obdivem státní stalinské moci a nenávistí. On emigroval v roce 18 do Spojených států, kde avšak nebyl šťastný, když byl v San Francisco vyšetřovaný pro své kontakty s bolševickou vlastí, tam celkem obstál, ale pak byl v New Yorku zklamán nedostatečnými úspěchy svých skladeb, takže nakonec se na přání a na lákání Jagileva vrátil do Evropy, do Paříže, žil nějakou dobu v Paříži a z Paříže nakonec ho stalinské Rusko nalákalo zpátky do Sovětského svazu, což neměl dělat, protože po válce hned v roce 1948 jeho manželku zavřeli pro špionáž a vlastizradu a umístili do Gulagu. Takže ona se z toho Gulagu naštěstí vrátila až po 5 letech a zdrcen, zlomen a nemocen Sergej Prokofjev umírá, světe div se, v den Stalinovy smrti, 5. března 1953, umřeli oba ve stejný den. A hudební časopis, takový hudební rozhledy sovětský tehdy, té zprávě, že zemřel Prokofjev, věnovali noticku na straně 116 a prvních 115 stran bylo věnováno Stalinovi. To bylo v tom roce 1953. Vy uslyšíte 7. sonátu, tu napsal vlastně v době druhé světové války a ironii osudu, on do ní zašifroval své hluboce prociťované, nenávistné a kritické postoje ke Stalinovi a zároveň reflexy té válečné vřavy, v první větě je boj dvou armád, a paradoxně za ní dostal Stalinovu cenu, ještě než upadl zase v nemilost a než byl zadupán do země jako nesrozumitelný futurista. Vy uslyšíte pouze druhé dvě věty, pomalou a závěrečnou, precipitato, to znamená zprkle živě, protože ta sonáta je velmi dlouhá a domluvali jsme se s Veronikou Bémovou, že potom Bachovi ji hrát celou by se možná nehodilo a bylo by to vyčerpávající jak pro publikum, tak pro ní a že to bude hezky navazovat, když přijde ta pomalá věta a pak ta závěrečná finální. Tuhle tu sonátu vlastně premiéroval už v tom roce 39 Svjatoslav Richter, slavný ruský sovětský pianista. Takže to je zhruba k té první půlce a k té druhé, k té listově sonáty si řekneme po přestávce. Tak vám přeju příjemný poslech.